Protože bioodpad mezi ostatní druhy odpadu nepatří, odteď jej v Ustopičích budeme dávat samostatně do nových hnědých popelnic. Co do nich nasypete, se vám vrátí formou ušetřených peněz. Nesypte peníze do popelnice. Ne, já to tam nehodím. Svoz je zdarma a bioodpad se vám vrátí ve formě kompostu pro vaši obec. Hezký den, milí diváci. Vítáme vás u televizních obrazovek. Přinášíme novinky z Hustopičí 3. červencového týdne. Přejeme příjemnou podívanou. Nyní můžete v Hustopičích ušetřit za elektřinu a plyn 1000 korun ročně. Stačí se pod záštitou města zapojit do elektronické aukce energií. Vezměte roční vyúčtování a smlouvu s vaším současným dodavatelem a přijďte na některou ze schůzek do zasedací místnosti na radnici. A nemějte obavy, vyplněním poptávkového formuláře nic neriskujete. Ušetřit 15 až 30% za elektřinu a plyn teď mohou bez rizika všichni občané v Hustopičích. Pod záštitou města se totiž mohou zapojit do elektronické aukce energií. Stačí na některé ze schůzek vyplnit poptávkový formulář. Na první setkání se společností B4F, která aukci zajišťuje, přišlo ve středu 17. července 14 prvních zájemců. Někteří dokonce na aukci už pár měsíců netrpělivě čekali. V televizi už asi před 1,5 rokem, kdy tam pan starosta Říčan u Prahy, pan Kořen, mluvil o té aukci a celkem mě to zaujalo, když říkal, že nějak vysoutěžili kolem 25%, což je podle mýho názoru docela dost. Takže jsem vlastně čekala, kdy to vypukne v Hustopečích. No, když jsem to přečetla ve zpravodaji, tak bylo jasný, že do toho půjdu v každém případě. A již zmíněné Říčany u Prahy teď slouží Hustopičím jako vzor. Důležitý podnět k elektronické aukci však přišel i z blízkého okolí. No, máme takové vzory, úplně první to udělali v Říčanech u Prahy a pak se do toho pustila i další města a teď máme poslední takový příklad, velmi dobrý, máme v nedalekých Židlochovicích, takže v podstatě jsme se nechali inspirovat Židlochovicemi. A také jsme zjistili během doby, jak je to dobré dělat elektronické aukce, především na energie. I město Hustopeče se do takových akcí zapojilo a šetříme 100 000 korun. Doufám tedy, že se to podaří i u našich občanů. Obyvatelům Židlochovic se tak podařilo ušetřit přes 1,6 milionů korun za rok. Minimálně stejná úspora může být i v Hustopečích. Čím více lidí se zapojí, tím větší úspora bude.
Združená poptávka a tím navýšení objemu energií je totiž pro dodavatele zajímavější a je tak ochotný nabídnout mnohem nižší cenu. Jedná se o to, že my fungujeme na bázi združování, to znamená slučování těchto poptávek, tak samozřejmě platí čím více, tím lépe. Jedná se o stovky domácností, které vlastně v danou chvíli, v daném čase dáme do té předmětné aukce. Navíc zapojením se do aukce a vyplněním poptávkového formuláře nic neriskujete. Teprve až po dokončení aukce, až je vysoutěžená cena 100% jistá, si můžete rozhodnout, zda k novému dodavateli přestoupíte či nikoliv. Na schůzkách, které se budou po celý červenec konat v zasedací místnosti na radnici, tedy jen vyplníte poptávkový formulář. Žádnou smlouvu nepodepisujete. Řekl bych takto, pro občany různých měst a obcí je tato aukce naprosto neriziková. Občané nic neplatí, je naprosto zdarma, žádné skryté poplatky jim nikde nevyrostou a dokud nemají konkrétně od vítězného dodavatele, jaká je nová cena za megawattu a rozhodnou se, že souhlasí, nic neriskují. Poptávkový formulář je tedy nezávazný a jeho vyplnění nezabere více než 15 minut. Společnost, která e-aukce zajišťuje, združí poptávek co nejvíc, předloží je více dodavatelům a ti pak o ně soutěží. Elektronické aukce fungují velice jednoduše. Každý občan si může dát poptávku, která je pro něj nezávazná, kde je potřeba, abychom znali vlastně vyúčtování za posledních 12 měsíců a vlastně jeho smlouvu se stávající energetickou společností. Ta poptávka se mu dá do aukce. My naagregujeme zhruba takových 500 občanů nebo 500 poptávek. No, oslovíme nějakých 20-30 společností energetických, které mají své přísné podmínky. No a nakonec se vše vysoutěží. Ušetřete za elektřinu a plyn i vy. Další schůzky se v zasedací místnosti na radnici konají každou sobotu, pondělí a středu až do konce července. Ve všední dny od 15 do 19 hodin, v sobotu od 9 do 12. Nezapomeňte si vzít roční vyúčtování a smlouvu s vaším současným dodavatelem. Ta úspora může být průměrná, průměrně bývá třeba 15 až 30% úspory, což jsou kolikrát velké peníze. A právě protože taková úspora tam je a že to je zajímavé a že jsou to nejméně několik tisíci korun, tak věřím, že se snad zapojí všechny domácnosti. Já. Další informace naleznete na webových stránkách města nebo na www.b4f.cz. Další díl seriálu o hustopečských táborech přinášíme i v tomto vydání Hustopečského magazínu. Třetí červencový týden byla táborová nabídka opravdu bohatá. Děti si mohly vybírat mezi cirkusem v cirkuse, příměšťákem s angličtinou nebo příměšťákem s koňmi. My jsme navštívili všechny tři a jak to na nich vypadalo, si můžete podívat v následující reportáži. Ahoj, mami. Zdravím babičku a dědu, ahoj. Ahoj, mami. Ahoj, mami. Náš seriál o hustopečských táborech pokračuje návštěvou v Celné v Orlických horách, kde se koná tábor Cirkus v cirkuse. S dětmi tady strávíme téměř celý den a podíváme se, jak takový táborový cirkus vypadá. A zcucneme se, proč jsme zase tak roztáhaní? Že tady ta nechcete družit? Všichni si vyzkouší, jak dobří jsou tanečníci. O jakou roli tady stojíš? Zúčastníš se konkurzu dneska? Ano, zúčastním a chtěla bych se mít na tanečnici. Dnes v cirkuse probíhá konkurz na tanečnici. Jednotlivé cirkusové týmy obchází stanoviště, kde se prověřují jejich taneční dovednosti. A první stanoviště byla baletní škola, kde byly nejúspěšnější Lenka a Jonáš. Takže Lenko, jsi spokojená s touto rolí? Stála si o ní? Určitě. Tak jako, jak jinak, že jo? Kdo by nechtěl být nejlepší? A na dalším stanovišti si cirkusoví tanečníci zkoušeli, jestli zvládnou polku, valčík nebo mazurku. Dva, tři, vždycky na místě. Potenciální tanečníci museli v konkurzu projít i kurzem břišních tanců. Děti si mohly vyzkoušet i kozáčka, i country.
i folklorní moravské a asijské tance. No tak já jsem si pro děti připravil lidové tance z Moravy a z Asie, takže jsme tančili společně tance, jako je verbuň, kvrtěná, po případě husarský verbuň a jako taková třešnička na dortu byl židovský tanec, lidový židovský tanec, který tancují židé před šabatem. A asi nejvíc si malí tanečníci užívali Gangnam Style. Jak se ti líbilo tady stanoviště z Gangnam Style? Jo, dobrý, tak bylo to zábavný, sranda. Jak to vypadá u vás v cirkusu? Koho tipuješ na to, že tu roli tanečníka dostane nakonec? Tak já si myslím, že Radka. Radka je taková tanečnice. Stojíš taky o tu roli nebo máš vyhlídnutou nějakou jinou? Já jsem principál a mě to je v celku jedno. A na závěr si malí tanečníci zařádili na rockovém koncertu. Cirkusoví tanečníci už jsou vybráni a po náročném konkurzu následuje zasloužené občerstvení. Po obědě přijde na řadu odpolední klid a osobní volno a odpoledne přijdou na řadu sportovní výkony a vaření v kotlících. Následující dny se potom bude vybírat kouzelník, žongléř a klaun. A při odpoledním klidu se v jednom z pokojů otevřel kosmetický salon. Vy jste šli tady vedle, tak oni by vám to zase udělali trochu blbě. Jo, tam oni to dělají fixama totiž. Jo, to se pak blbě smývá. A máme ještě hodně zákazníků. No, abyste to stihli dneska. Tábor Cirkus v cirkuse zaštiťuje Dům dětí a mládeže Pavučina a táborovou hlavní vedoucí je Inka Florusová, která nám teď řekne základní informace. Nacházíme se v Orlických horách v Celné. Je to základna, která je určená pro menší tábořiště, to znamená takové ty velké výjezdy, co jsme dělali do Bojanovic, to nejsou. Je nás tady jenom v uvozovkách 46 dětí a 15 dospělých na ně. Počítám samozřejmě i kuchyň, zdravotníka a pomocný personál. Jaký je hlavní táborový program nebo hlavní téma celého táboru? No, my jsme pro letošek vybrali téma Cirkus v cirkuse. Je to téma, které je tak pestré, že si s tím můžete pohrát a myslím si, že by vystačilo na mnoho táborů. Nicméně, my jsme začali jako základem to, že si každý oddíl vytvoří svůj malinkatý cirkus. V tom cirkuse bude principál a samozřejmě všechno, co k němu patří. To znamená klauni, tanečníci, žongléři, akrobati, kouzelníci. Z jakého jste cirkusu, holky? Náš cirkus se jmenuje Cirkus Mozek. Kdo vymýšlel tento název? No vlastně náš tým a vedoucí taky. Všichni. A proč právě Mozek? No my jsme měli skládat vlastně z písmen, co jsme našli. V tomhle areálu, tak jsme měli se skládat jméno. Každý den tohoto tábora je koncipován tak, že se vybírá jedno z těchto cirkusových povolání a každý oddíl vylosuje nebo podle soutěží vybere, kdo je nejlepším tanečníkem, kdo kouzelníkem, kdo je ten nejlepší principál. Pro jakou věkovou skupinu je tento tábor určený a je tomu třeba nějak tábor přizpůsobený? Máme děti od 6 do, nebudu lhát, když řeknu 16 let a je to tak, že ty velké děti se s námi jezdí už opravdu od malinkatých a prostě jsou nezdílnou součástí a nedokážeme si představit, že bychom měli tábor jenom třeba pro malé nebo jenom pro velké. Takže to máme udělané tak, že bereme všechny děti s tím, že oni ty děti nesoutěží mezi sebou, to znamená, že taková ta nespravedlnost toho, že oni jsou větší a dej jim něco líp, odpadá právě tím, že my si je rozdělíme na skupiny, kde jsou věkově k sobě blízko, jsou si i jako kamarádsky potom blízko a mají vlastně ten program jako oddílově. Takže celo soutěžení nebo celo takovéto soupeření v celém táboře odpadá. Je na programu třeba i nějaký výlet? Zásadně jsou pěší výlety. Zrovna včera jsme absolvovali krásný na sjezdovku u Adama. To byl moc pěkný výlet přes les. Budeme určitě, se chystáme i na další výlet na Boudu. Ten bude možná o něco náročnější, takže doufáme, že ho děti ujdou. A protože mají děti nabité peněženky a mají strašně moc chuti na cukrovinky a na suvenýry domů, tak pojedeme z největší pravděpodobností do Jabloného, kde je interaktivní výstava, takže zrovna spojíme s výstavou. Ale byť rádi, že nepobíhali okolo a nedělají nám zajíčky. My jsme to chtěli říct.
A takhle se odjíždí z táborového cirkusu. A třetí červencový týden se děti z Hustopečí a okolí mohly kromě dovádění v cirkusovém táboře naučit i pár anglických slovíček. Pod hlavičkou městské knihovny se konal příměstský tábor s angličtinou. Letos máme třetí ročník příměstského táboru s angličtinou. Ráno k nám dorazí děti v 8 hodin. Začínáme vlastně trénováním slovíček podle téma, které máme předem určené. Děti si vlastně slovíčka přeloží, společně si je projdeme, probíhá nějaká základní konverzace o těchto slovíčkách, pustíme si nějaké videa na téma, potom máme přestávku a pokračujeme dál ve výuce. Odpoledne však děti do školních lavic usednout nemuseli. Připraveny pro ně byly sportovní aktivity, díky krásnému počasí hlavně na městském koupališti, nebo například výlet mandloňovou stezkou na rozhlednu. Každý den se pak nesl v duchu vybraného tématu. Máme na každý den jiné téma, například dneska probíráme anglicky mluvící země, Ameriku, Velkou Británii a Austrálii, potom máme třeba témata jako my family, my hobbies, my home, my body a podobně. Desítka pilných táborníků, která usedla do školních lavic i o prázdninách, se naučila mnoho nového. Domácích úkolů si však bát nemusela. Domácí přípravu vyžadoval na nejvýš závěrečný referát o amerických či britských svátcích. Jsme nadšení, že vlastně děti vůbec jakože takhle takový výukový tábor, takovou angličtinu hrou, jakoby si vyberou, takže určitě jsme rádi, že oni přišli a jsou šikovní a aktivní. A tábor plný her, zábavy, ale i nových informací měl u dětí opravdu úspěch. Je to tady hezký a prostě učíme se dobře, chodíme jako na procházky, je to tady prostě dobrý a chtěl bych tady zůstat co nejdýl. A jak dlouho se učíš angličtinu? Učíš se ji i ve škole? Ne, neučím, zatím se to v druhé třídě neučíme, budeme se to učit ve třetí, ve čtvrté a v páté. Učila jsem se v první, taky v táboře, tam, kde bydlím, a bylo to tam taky dobrý, ale ne tak dobrý, jak je to tady. A tak jak se ti tady líbí na příměšťáku s angličtinou? Hodně se mi tady líbí. Minulý rok jsem byl na jiném táboru, ale nebylo to tak zábavný jako tady. A další hustopečský příměšťák současně nabízel pohled na svět z koňského hřbetu. Na Domě dětí a mládeže Pavučina se konal již druhý ročník příměšťáku s koňmi a stejně jako v loni se těšil nebývalému zájmu malých i velkých táborníků. Zájem je velký, děláme přes prázdniny 3 turnusy týdenní, jak příměstských, tak spacích táborů. Na příměšťáku si však děti neužívali jen jízdu na čtyřnohých kamarádech, ale zkoušeli o ně i pečovat, seznámili se se základní teorií a připraveny byly i hry, výlety nebo klasické koupání. A jak se dětem na táboře s koňmi líbilo? Líbí se mi tady moc, už jsem tady druhý rok a je to lepší a lepší. Tak holky, jak se vám tady líbí? Mně se tady líbí, akorát, že ten hnůj je hrozně páchne. Mně se tady taky hodně líbí. Další tábor s koňmi, tentokrát ten spací, se koná na přelomu července a srpna. Co do počtu obsazených míst má za sebou letní divadelní festival Pod širým nebem nejúspěšnější představení letošního ročníku. Zcela vyprodané nádvoří domu Usinků měli na svědomí 4 známí herci. Bob Klepl, Krištof Hádek, Roman Štabrňák a Michal Slaný.
Že i muži mají své dny, ukázali na letním divadelním festivalu Pod širým nebem herci ze Studia 2 Praha. Černá komedie s příznačným názvem Kutloch a neb i muži mají své dny byla uvedena vloni v rámci metropolitního léta hereckých osobností na Vyšehradě. Letos se osudy čtyř mužů scházejících se v kotelně nákupního centra mohli pobavit i hustopečtí diváci. A této příležitosti využili do posledního místa. Bylo zcela vyprodáno. V komedii německého autora Christopha Magnussona exceloval Bob Klepl. V rolích jeho kumpánů se představili Krištof Hádek, Roman Štabrňák a Michal Slaný. Pilot Helmut, IT specialista Erol a manažer Lars se pravidelně každou sobotu scházejí v kotelně, v Kutlochu pod supermarketem. Čekají tam na své nakupující manželky a na pár hodin se tak stávají pravými chlapi s pivem, pizzou a fotbalem v televizi. Anička objevila bílý kalhoty svýho života. Koupila si patery pro jistotu. Jestli si člověk na ty kalhoty zvykne, pak už je nemají a vás celý tvůj život ztratí smysl. Komedie plná ironie o těžkém údělu muže v současném světě pobavila v hustopečích muže i ženy všech věkových kategorií a zařadila se tak mezi nejúspěšnější představení letního divadelního festivalu vůbec. Why should we settle for 20 grand when we can keep the entire million? I know you're mixed up in all this. Playing one side against the other in bed with everybody. Blow them. Huh? Jasný komplex. Třeba tady zažijeme spoustu dobrodružství. Jdeme běhat, plavat. Dance with me. I must warn you about something. Warn me? Takhle jsem vypadal, jo. No, nechtěla bys do kina třeba? To fakt nejde, já mám mind. When life reaches out at a moment like this, it's a sin if you don't reach back. This is what I believe to be true. You have to do everything you can, and if you stay positive, you have a shot. An envelope will arrive. Just because you're used to something doesn't mean you like it. You're used to me. V Hustopečích a v Bořeticích se nesl víkend 13. a 14. července ve znamení sportovních výkonů, adrenalinu a na neštěstí i pár zranění. Konalo se tady mistrovství České republiky paracycling a handbike 2013. Dramatický průběh, hmatatelný adrenalin a vypjatá soutěživost závodníků. V takovém duchu se odvíjel letošní ročník mistrovství České republiky handicapovaných cyklistů. Uskutečnil se o víkendu 13. a 14. července 2013 v Hustopečích a Bořeticích. Absolutní vítězství si odnesli Mirek Schulz z klubu Handbike České republiky a jediná česká závodnice Kateřina Antošová. Domácí biker Stanislav Bíza ze Staroviček si odnesl bronz ve své kategorii a celkové 9. místo. Diváci 4. ročníku mistrovství handicapovaných cyklistů byli svědky neobvykle dramatického klání. Maximální nasazení závodníků provázely kolize i zranění. Při sobotním závodu v Bořeticích svištěli do cílové rovinky i 70-kilometrovou rychlostí a díky vysoké rychlosti se stala kritickým místem i ostrá zatáčka v Hustopečích u Špagáta. Naštěstí se karamboly obešly bez vážnějších zranění. Jen české handbikerce Kateřině Antošové přibyly nad obočím 3 stehy a den po závodech propustili z nemocnice i handbikera, kterého záchranka odvezla s podezřením na infarkt. Lékaři usoudili, že se jednalo o nevolnost z přetížení organismu. Zdravotnice Lenka Ondráčková se rozhodně nenudila. Během nedělního klání zasahovala celkem 5krát. S
těch zatáčkách kluci vyklopili, byli odřený. Jedna holčina teda měla, Kačinka, i hodně velkou tržnou ránu, jela na ošetření do nemocnice, kde jí to zašívali. A ve dvou případech to zranění bylo těžší, kdy se jednomu ze závodníků špatně dýchalo, nebo spíš respektive vůbec nemohl dýchat, ale ten otok potom splasknul, nebo nevěděl sám, jestli něco spolknul, nebo tak. A v tom druhém případě byla zavolaná i záchranná služba, kdy tam bylo podezření na infarkt myokardu. Boj o mistrovské tituly začal v sobotu časovkou v Bořeticích. Téměř 10-kilometrová trasa vedla po komunikacích mezi Vinicemi a Meruňkovými sady ve směru na Velké Pavlovice. Vytrvalostní zkouškou bylo dlouhé stoupání do kopce před Němčičkami. Tam si závodníci sáhli na dno svých sil. Dech nabrali bajkeři až nad Němčičkami, kde na ně čekala změna terénu a těžce vybojovaný kopec se změnil v druhý extrém, v nebezpečný sešup, který je přivedl až na konec vesnice. Odtud už finišovali méně náročným terénem do Bořetic. Cílová rovinka vedla mírně z kopce a závodníci brzdy příliš nepoužívali. Potvrdil to i mistr České republiky v kategorii MH1-2 a současně držitel prvenství v rámci Českého poháru Pavel Foltín, který projel časomírou s hodnotami 22 minut, 49 vteřin a 22 sekund. Jel to asi přes 70, to už jsem na závodech v životě nejel, tak pak jsem už trošku i bál poprvé na kole, co jsem si bál. No. S náročnou trasou si však nejlépe ze všech poradil Miroslav Šulc z kategorie MH3 z klubu Handbike Česká republika s časem 19 minut, 30 vteřin a 78 setin sekundy. Mně se ta trať líbila celá, jo, protože, a už jsem to říkal, ta trať je krásná, silnice jsou úžasný, ta trať je spravedlivá, ale samozřejmě nejhezčí byl ten závěr, když člověk projde tím cílem a ví, že už se může nadechnout a nemusí u toho krvácet. Se ztrátou 36 vteřin projel cílovou časomírou závodník kategorie MH2 Jan Tománek z CK Vidors. A třetí celkově nejlepší čas zajel jeho kolega Tomáš Mošnička z ASC Dukla Praha. 21 minut, 4 vteřiny a 68 setin sekundy. Skromně obsazenou kategorii žen BH3 reprezentovala jediná česká závodnice Kateřina Antošová, která projela cílem s časem 27 minut, 53 vteřin a 86 setin sekundy. Nejtěžší moment byl na startu, kdy jsem v podstatě nevěděla, co mě čeká, protože ten závod jedu poprvé. Já jsem začala jezdit na handbajku až v dubnu letošního roku. V podstatě jsem 10 měsíců po úrazu, takže vlastně začínám. A nejkrásnější moment byl, když jsem v Němčičkách projela všechny zatáčky, aniž bych převrátila handbike a dojela jsem do cíle. O něco rychlejší byla druhá z žen Slovenka Anna Orošová, která sice nemohla být zařazena do českého mistrovství, ale vynahradila si to prvenstvím v českém poháru. Ľudia sú tu úžasní, povzbudzujú, proste na každom rožku máte nejakého človeka, čo vám fandí. Ja som spoločenský typ a mňa to strašne baví, keď naozaj po trati sú ľudia, povzbudzujú, proste fandia vám. Je to krásne, dobrý pocit a vtedy sa aj dobre ide. Ceny závodníkom predávali v Bořeticích tamní starosta Václav Surman a starosta Staroviček Vladimír Drbola. Dvojka Zbyněk Švehla, trojka Standa Píza. Točíme, fotíme, usmíváme se a tleskáme. Všichni tleskáme a plavujeme, protože tohle jsou fakt borci. Paracycling a Handbike 2013 pokračoval nedělním silničním závodem Českého poháru v ulicích Hustopečí. Samotnému startu závodníků předcházela symbolická charitativní jízda. Zúčastnit se mohl každý, kdo chtěl podpořit dětskou onkologickou nadaci Krtek. Dobrovolné startovné bylo stanoveno na 50 korun, ale darované částky tento minimální limit často převyšovaly. Dojemným překvapením bylo, když se na startu charitativní jízdy objevila početná skupina místního recesistického sdružení, kteří si říkají všeho schopní. Přijeli na kolech a v kostýmech tzv. Květinových dětí hippí. Nejen, že do charitativní kasičky neváhali vhodit velké bankovky, ale celou dobu závodů pak náruživě fandili závodníkům a povzbuzovali je. Vůdčí osobností závodu byl moderátor akce Petr Holík z Rádia Krokodil s hlasitým amplionem u pusy a inlinech na nohou. Byl také mezi prvními, kteří dojeli do cíle. Odměnou účastníkům charitativní jízdy bylo losování o drobné dárky, které věnovala nadace Krtek a město Hustopeče. Na náměstí probíhal doprovodný program.
Zájemci si mohli vyzkoušet jízdu na segwayích, elektrokola pro vozíčkáře, děti se mohly vydovádět na skákacím hradu nebo povozit na konících. Dospělí se mohli občerstvovat u stánku na náměstí. 2, 3, 2, 1, 1! Hlavní závod handbajků startoval ve 13 hodin a 50 minut. Startovací pistole se chopil starosta města Luboš Kuchinka a sekundoval mu místostarosta Libor Sadílek se startovací vlajkou města. Trasa, dlouhá necelého 2,5 kilometru, měla start i cíl na Dukalském náměstí. Dále vedla Mrštíkovou ulicí směrem na Kurdějov a pak se točila kolem domu dětí a mládeže Pavučina ke koupališti a na Brněnskou ulici. U kina se trasa stočila zpět na náměstí. Na trasu vyrazila 20 závodníků, která měla před sebou 10 kol, tedy celkem 24 kilometrů a zhruba 3/4 hodiny času na její zdolání. Dramatický závod byl atraktivní podívanou i pro diváky, kteří závodníky hlasitě povzbuzovali. Jasný vítěz vzešel z 10-kolového klání s časem 42 minut 39 vteřin a 70 sekundy se jim stal opět závodník se startovním číslem 1 Miroslav Šulc. S minutovou ztrátou si pro celkové stříbro dojel Václav Antal z Nutrit Specialized s časem 43 minuty 33 vteřin a 56 sekundy. Bronzovým držitelem českého poháru je Tomáš Mošnička z ASC Dukla Praha a s časem 44 minuty 11 vteřin a 71 sekundy. Obdiv zaslouží výkon závodnice ze Slovenska Ani Orošové z Team Slovakia, která v této soutěži získala zlato, a to časem rovnajícím se mužským výkonům. Do cíle dojela za 44 minut 29 vteřin a 10 setin sekundy. A my těž jdeme také fajn sportovkyně, hej, Anka? Spolu se svým mužským protějškem Miroslavem Šulcem tak získala i křišťálový pohár starostů Hustopečí a Staroviček, co by absolutní vítězové dvoudenního klání. Kateřina Antošová získala kromě stříbrné medaile českého poháru i cenu Fair Play za to, že navzdory zranění se rozhodla závod neukončit a se zakrvácenou tváří ho absolvovala až do konce. Domácí Stanislav Bíza obsadil 9. příčku celkového pořadí s časem 46 minut, 56 vteřin a 52 sekundy. Závody pod hlavičkou Hustopečí hodnotí na výbornou. Až na nějaký kolize a zdravotní problémy závodníků, tak to dopadlo všechno výborně a je znát ta práce toho týmu hustopeckých lidí z marketingu a z kultury, že odvedli velkou práci. A co jsem měl možnost mluvit se závodníkama, tak tady na Hustopeče jsou vždycky jenom pozitivní ohlasy a oni se nestačí divit, co tady všechno mají, že tady mají perfektní zázemí, starají se tady o ně ti pořadatelé a na trase mají polívače, vědí, kam jedou na trase, potom mají perfektní vyhlášení, mají tady občerstvení. Opravdu je to srovnatelný s evropským závodem na vrcholové úrovni. Nečekaným zpestřením doprovodného programu byl malý duel starostů Hustopečí a Staroviček na elektrokolech. Jejich zájmu využil handbiker Dušan Petřvalský a chopil se mikrofonu. Udrží pan starosta a odstartuje mi to. Mají toho má na nulu zaplé, jo teda. Mám to na nulu. Jo. Chodili tam, dívali se zrovna na kola, říkám, je, tak je tam, musím na to kolo dostat. Lidi mají taky radost, ať je něco atraktivního. Tak se to tak rychle zorganizoval a jednou to zkusili na elektropohon, po druhé to zkusili bez pohonu a asi myslím, že byli lidé spokojení, oni byli taky trochu zapocení a bylo to jako zajímavé, nebylo to jenom jako, že tady odmoderujou si, řeknou lidem, podají ruku, předají ceny a ať se taky snaží něco udělat. No, ale fyzičku mají dobrou, protože na kopec vyjeli navrch, byli tak zároveň, takže to bylo jako pěkné. No. Vyhlášení vítězů provázelo i předání dárkových šeků ze startovného závodníků a charitativní jízdy. Symbolický dárkový šek ve výši 6300 korun, které byly vybrány ze startovného závodníků, převzala z rukou starosty obce Starovičky Vladimíra Drboli
ředitelka základní a speciální školy Hustopeče Blanka Vetýšková. Za darované peníze chce dětem nakoupit sportovní vybavení. Úctyhodná částka 6400 korun byla vybrána od účastníků charitativní jízdy. Město Hustopeče doplatilo 3600 korun, aby dorovnalo cifru do rovných 10 000. Dárkový šek v této hodnotě předal starosta města Luboš Kuchynka do rukou zástupkyně nadace Krtek Aleny Skovajsové. Já bych vám hrozně chtěla všem moc poděkovat za nadační fond dětské onkologie Krtek i za kliniku dětské onkologie, jednak organizátorům, jednak městu Hustopeči. Byla tady vynikající atmosféra, chtěla bych poděkovat všem lidem, kteří se této akce zúčastnili. Cyklisty velice obdivuji, ty jejich výkony a jinak úplně skvělá super akce. Částku 10 000 použijeme na rekonstrukci vyšetřovny na klinice dětské onkologie, aby to zpříjemnilo ten pobyt dětem tam při vyšetření a tak. Organizace závodu vyžaduje vysoké nároky na koordinaci velkého množství lidí a bezpečnostní opatření. Organizační tým tvoří asi stovka lidí, kteří zajišťují bezpečnost na trase a servis závodníků. Ve městě platí dopravní omezení a uzavírky, které je třeba koordinovat s linkovými autobusy. Spolupracujeme s policií, musí být zajištěna zdravotní pomoc a také doprovodný program. Spolehlivost jednotlivých členů týmu musí být 100%. Starosta města Luboš Kuchynka vnímá letošní závod za podstatně dramatičtější než v minulých letech. Místy mě i mrazilo, trochu mě mrzí, že tam došlo i ke zraněním a že někdo musel být ošetřen v nemocnici a podobně. Nicméně konec dobrý, všechno dobré, vynikající výkony, vynikající účast, vynikající počasí, skvělí domácí příznivci, takže jeden z nejlepších závodů, ale jak říkám, trošku mě mrazilo. Magazín s pořadovým číslem 218 je ve svém závěru. Přejeme příjemné léto a za týden zase na viděnou. Protože bioodpad mezi ostatní druhy odpadu nepatří, odteď jej v Hustopečích budeme dávat samostatně do nových hnědých popelnic. Co do nich nasypete, se vám vrátí formou ušetřených peněz. Nesypte peníze do popelnice. Ne, já to tam nehodím. Svoz je zdarma a bioodpad se vám vrátí ve formě kompostu pro vaši obec.